Dopravně složité místo v Sokolově, to je křižovatka u ONA. No a právě letošní rok by měl být klíčovým. Dojde k realizaci stavby nové okružní křižovatky. V letošním roce dojde k rekonstrukci okružní křižovatky, která bude u čerpací stanice ONO. Tato křižovatka v té dnešní podobě je opravdu nebezpečná, jsou tam časté nehody. Byť je široká, tak pro mnoho řidičů bývá nepřehledná, zvláště co najíždějí z vedlejších silnic. Samotné rekonstrukci předcházela dlouhá doba jednání s ohledem na to, že silnice spadá do správy kraje. Město Sokolov téměř 6 let usilovalo o to, aby tato křižovatka byla okružní křižovatka, protože je vlastně v majetku Karlovarského kraje, tak byla nutná součinnost s Karlovarským krajem. A vlastně v loňském roce se konečně podařilo. Domluvili jsme se s krajem, vlastně kraj investuje část té rekonstrukce. Financování celé rekonstrukce nesou obě strany, tedy Karlovarský kraj i město Sokolov. Za krajem jde celá ta křižovatka okružní a za městem Sokolov jdou chodníky, které povedou od koupaliště, budou tam vlastně přechody. V dnešní době už díky halám, které tam jsou, tam pracuje mnoho lidí, pro které je stále složité se pěšky dostat do práce. Ačkoliv financování bylo vyřešeno, rekonstrukce nabrala zpoždění kvůli zhotoviteli. Vlastně v první fázi, kdy se soutěžil zhotovitel stavby, tak vyhrála firma, která posléze vlastně od toho tendru odstoupila a zdrželo se to tím vlastně, že nastupovala druhá firma, jinak už měla ta rekonstrukce začít v loňském roce. Nová křižovatka, již realizace, bude vyžadovat minimálně 9 měsíců. By měla pomoci nejen řidičům, ale také chodcům, kteří se potřebují dostat právě třeba do místních hal. To všechno jsou dobré zprávy pro Sokolov. Pro MVTV David Petřík.